Krásné dobré ráno, štěká mi tady Bobíček, protože jsem včera s nima byla. Ráno jsme šli asi 7 nebo 8 kilometrů a pak už jsem se na to vykašlala. Ale chtěla bych jenom pozdílet, co se mi teďka děje, ve chvíli, kdy jsem se znovu po roce rozhodla si zablokovat mého bývalého partnera, se kterým jsem měla vztah na dálku. On je Australan, napůl Novozélanděn, napůl Australan. A potkali jsme se v Praze, když mi bylo 40, v roce 2018, v lednu. A bylo to takové pozoruhodné pro mě duchovní setkání. A i když jsem vlastně hned druhý den cítila, že už ho nikdy v Čechách neuvidím. A on mě pozval do Austrálie a já v té době vůbec prostě... já bych ani nevěděla vlastně, že Austrálie je kontinent pro mě. Austrálie nikdy nebylo místo, který bych chtěla navštívit. Tak přesto vlastně ty myšlenky z tohoto světa, to ego, který jenom kecá, mě přemluvilo a za pár prostě týdnů já jsem strašně toužila za ním jet. A vlastně jsem na to soustředila takovou pozornost, až on se po pár měsících znovu prostě ozval. Znovu mě pozval a tentokrát já už jsem neodmítla, prostě jsem řekla, že přijedu. A vlastně je to už 6,5 let. Kdykoliv jsme se setkali, já jsem byla dvakrát v Austrálii a jednou jsme byli ve Vietnamu spolu, tak to vždycky fungovalo vlastně prvních pár hodin a to bylo prostě to první setkání naše v Praze. A po těch pár hodinách, po tom prvním dnu, po tom prvním setkání vždycky to kouzlo vlastně zmizelo. A pak už jsem se jenom trápila. A on mi hodně, hodně připomíná vlastně moji mámu i tátu dohromady. Hodně moji mámu. A já jsem říkala, že jsem se vždycky od té mámy jako odpoutala, že mi s ní nebylo dobře, ale pak jsem se do toho stejně vrátila. A tohle přesně, tenhle ten vlastně starý vzorec, to vracení se do toho starého, jsem si takhle prožila s tím samým. Já jsem se po každý vlastně nechala překecat. A je to jako vlastně srandovní. Ono ve skutečnosti, když potom jdu do toho bytí, tak vím, že se nic nestalo. Ale jak jsme se smáli tady s kamarádkou Deniskou, kterou znám od Jirky Ledvinky, tak ona jí prostě trvá se takhle rozloučit s někým 6 dnů a smáli jsme se a jí říkám, no vidíš, a já z toho mám prostě 6 let. Protože ta touha po tom partnerovi, ani nevím, prostě vznikla už v dětství. A tím, že rodiče neměli harmonický vztah a já jsem vlastně jako malý dítě, to tak dřív bylo, že jsem prostě spala s nima jako děcko. Podle mě minimálně do věku 5 let, kdy se narodil můj bráška, tak jsem s nima spala v ložnici a sdílela jsem vlastně s nima všechno to, co prostě oni jako mezi sebou prožívali. Tak tam byl i od malička nějak nastartovaný takovej zvláštní vztah i k té sexualitě. Prostě někde něco bylo prostě pokřivený už takhle. A ta touha prostě mít toho svého partnera, už prostě já si pamatuju, no, od malinka jsem toužila někoho mít po svém boku. A zároveň vlastně pořád jako signály z rodiny, že nejsem dost hezká, nejsem dost taková, nebo prostě jsem si to z nějakého důvodu začala myslet, zase jsem převzala nějaké vzorce, ve kterých byli ti ostatní a prostě byla to nabídka. Dokávat prostě nevíme, že jsme duchovní bytosti všemocné, tak
tak se v tom plácáme, no. A pak už víme, že jsme duchovní bytosti všemocné a ještě se v tom chvíli plácáme, nebo dlouhou chvíli plácáme jako já. Ale co bych chtěla vlastně říct, že já jsem si toho sama, už teďka nevím kdy, zablokovala asi 2 dny. A okamžitě, jo, vlastně, co se mi vlastně vždycky děje, nebo se mi s ním dělo, že já jsem se vrátila, když jsem s ním přestala komunikovat, jak jsem se vrátila vlastně do sebe, do prostoru, začala jsem se vnímat, začala jsem vnímat ten prostor kolem sebe, to nejvyšší a to, že ty starý vzorce nechci už v nich být a místo toho vlastně nechávám se naplnit tím duchem toho stvořitele, tím světlem a tvořím si ten život každý den tak, jak mi to vyvstává ze mě. A to blaho, kterým se naplňuju u úplně jednoduchých, obyčejných věcí, je jako nepopsatelný, je to nádherný život. A mě vždycky kontaktoval, já jsem si uvědomila, jak se jako miluju, a pak prostě úplně pomalinku, nepozorovaně, ta moje pozornost ode mě přešla k němu, ke strachu, že o něj přijdu. Pak neustálá vlastně pozornost k němu, když já jsem vůbec, vlastně jsem se vždycky jsem přestala mít pozornost na sebe, na můj prostor a kam mě vede, kde jsou ty splněná přání. Začala jsem se soustředit na něho a že od něho nedostávám dost, prostě taková ta závislost a vždycky mě to vzalo úplně do pocitu bezdomovce. Že prostě najednou úplná lhostejnost, úplná marnost, úplná nechuť k čemukoliv, totální debka, paralýza. A vlastně na tom jenom zjišťuju, jak to ego mě vždycky vykoplo mimo sebe a přát si něco, kde vůbec nejsem doma. A doufám, že to někomu pomůže se na tohle podívat. Ve chvíli, kdy já jsem se ho zablokovala, kdy jsem vlastně, já jsem si počkala, až to vyvstane ze mě, ať to neudělám sama za sebe, zase jako z mysli, která potom vlastně furt blbla, že si ho zase odblokávala, zase se zablokovávala, zablokovávala, telefonovala mu a tak. A zase jsem se prostě do toho v té mysli zamotala. Já jsem si počkala na to, až mi to vyvstane ze mě, že je to v pořádku to udělat. Abych měla tu jistotu a zase nelítala, protože ta hlava, že jo, ona furt prostě vymýšlí úplný kraviny. A tak jsem to udělala. A tu první noc jsem měla úplně překrásný sen, to jsem už říkala včera, úplně překrásný sen, kdy mě někdo říká, ale jsou tady světelné bytosti, které se o tebe zajímají a úplně mě to s těma světelnýma bytostma roztančí do lehkosti úplně. Úplně tančím v lehkosti ve světle a kolem sebe mám světelné bytosti. A včera jsem to vlastně zažívala s kamarádkou Jaruškou, kterou znám taky, s pobytu s Jirkou Ledvinkou. Když naposledy měla Jaruška nějaký splíny, že zase vlastně to ego jí vykoplo pozorností prostě mimo sebe, tak já jsem se napojovala na to, v čem, kde vlastně se se sebou v té Jarušce setkávám, kde mám tu harmonii s ní. A já jsem úplně cítila, jak ona je ta světelná bytost a jak se propojujeme úplně jenom na úrovni toho světla. Bylo to nádherný a Jaruška nelení, pořád vlastně chodí na toho Jirku, teďka mi poslala nějaký online s Jirkou, který je úplně krásný. A já prostě s ní zažívám, že jsou kolem mě světelné bytosti, které se o mě zajímají a já se koupu v tom světle toho, té komunikace, na tom světle, který vytváříme v té komunikaci. Aspoň.
A jinak bych chtěla jenom říct, že teďka je to období, protože vlastně ten vzorec, který já jsem, ve kterém já jsem byla s mámou a potom s partnery, bylo: nechceš mě mít takovou, jaká jsem? Dobře, tak já budu taková, jakou mě chceš mít, což není moje přirozenost. A tím pádem to ale si odřeš ty, protože ty mě budeš říkat, co mám dělat, a já ti budu jako na hrbu. A jenom bych chtěla vypíchnout, že vlastně tenhle ten starý vzorec mě vedl k totální bezmocnosti. Nebo je to prostě vzorec bezmocnosti a závislosti na druhých. A úplně jsem si uvědomovala, jak s tím samým komunikuju, že jsem opravdu nikoli tou nejlepší a nejvyšší verzí sama sebe v tomhle tom věčném teď, ale že se dostávám, že mě to úplně připomíná situace, jak jsem se cítila s partnery a v rodině, když mi bylo 20, 25 nebo 30. A už to nechci zažívat. A být tohle s tou verzí, že si chci vrátit jenom do toho, co je. Přeto ego vždycky vrací do minulosti. Jsou to obrovský útoky, že nás vrátí buď na minulosti, anebo naopak zase strachu z budoucnosti. A vůbec nejsme vlastně v prostoru se sebou teď. Takže pokud někdo tohle to prožíváte, že dáváte vlastně váhu na to, že někdo, že váš život se změní až s někým, což jsem hodně měla já, že díky partnerovi, že ten partner, když se mnou někdo bude, tak vlastně mi potvrdí, že nejsem špatný člověk a že nejsem blázen. A byla taky hezká cesta, jak se vlastně z toho dostat, že vnímat, po čem strašně od toho partnera toužím, a dát si to sama. Co na něm vidím, co tam vidím, protože to bylo, až mi to občas prostě zavánělo úplnou jako posedlostí. Že co na něm vidím, co tam tak má, co si mám vlastně dát já. A ve chvíli, kdy jsem teda vlastně si toho sama zablokovala a rozhodla se, že ne, tak jsem úplně cítila, jak se vracím k sobě domů a jak já ten prostor, ten nekonečný prostor věčný kolem mě, ta tvorba stvořitele, která se jenom skrz tohle tělo projevuje, ale já jsem vlastně tím celým prostorem nádherným, který je tady od toho, aby se naplňoval tím světlem a blahem v duchu stvořitele, tou radostí ze sebe, protože si tvoří, protože vlastně stvořitel tvoří jenom kvůli radosti. A jinak je a je v blahu jenom protože je prostě dobrý. A to je vlastně, to je ta pravda o nás, to je to, ta naše přirozenost. My jsme naprosto dokonalí, jsme naprosto dobří. A to je blaho sama o sobě a nemusíme nic. A když už něco, do něčeho se pouštíme, tak vlastně jenom proto, že nám to přináší radost, blaženost. A to je vše. Z jiného důvodu, vlastně veškeré jiné důvody jsou, nejsou vlastně jako přirozený nám, jako bytostem od Boha. Takže jsem si všímala vlastně převčírem, jak třeba ta Frídička, ta Fenka na kolečka, jak je milonka, jak mě prostě vrací do té něhy, jak se jako nabízí k pusinkám, ke kontaktu a k tomu, abych byla přítomností u těch pejsků, u toho, že ten prostor já, že jsem plná života, plná barev. A to jsem já. A že to vnímám. Včera jsem se vykoupala v řece, která po dešti byla teplejší než vzduch. Ty nádherné barvy tady kolem, ten obrovský klid a nikde nikdo, ani noha.
Takže jsem spočinula se sebou. Zároveň jsem cítila vlastně nabídky z té druhé strany, z tého chaosu, tak jsem tomu říkala, jdi pryč. Pro mě, ke mně patří jenom ta čistá původní tvorba stvořitele, kterou jsem, která naplňuje se vlastně duchem, světlem stvořitele a tvoří si ten život v duchu stvořitele, v radosti a to všechno ostatní jde pryč, to nepotřebuji. A zároveň si uvědomuju, jak je obrovskou moc má naše pozornost. Uvědomuji si to na tom příkladu té mé sousedky, té paní, která mě před pár týdny přišla a prostě mě sprdla. Jako nic hroznýho, ale já jsem citlivka a vůbec to bylo nečekaný, když to byl takový jako zákeřný akt, který mě vlastně úplně připomněl to moje dětství, dospívání i jako vlastně první jako roky, nebo já jsem byla takový trošku jako, já jsem byla takový mimoň, minimálně do 30. Takže celý vlastně to moje mimoňovský období, kdy jsem byla hromosvodem komukoliv a bylo to dost náročný. A vlastně se uvědomuju, že nechávám vlastně prostor, ať se na to dívá svýma očima. Já chci být svobodná, nechci cítit ani negativní pocity, ani strach. Chci být svobodná úplně. Takže si nechávám ukazovat, jak to je, ale vlastně mě to vede jenom k tomu vůbec se nesoustředit na lidi kolem, jejich stavy, v jakých svých energií, co si myslí. A totálně se zase pohroužit do sebe, do prostoru kolem mě a jak mě vede, co mi říká, kudy teď. A úplně si uvědomuju, že když vlastně tam vůbec té paní susedce nedávám žádnou pozornost a i když mi tam jde strach, tak si řeknu, to není nabídka pro mě. U mě je čisto. V mé realitě je jenom původní čistá tvorba stvořitele, to, kdo vpravdě jsem, která se naplňuje tím blahem a nic jiného vlastně ke mně nepatří. Tak vnímám, že když tam vůbec nedám pozornost, tak ono opravdu neexistuje. A takhle je to jako vlastně se vším, s každým problémem. Když já tam nedám tu pozornost, tak ono to prostě není a je to krásný si to prožít. Když vlastně já s něčím rezonuju, tak já už ani nemusím vědomně jako tomu říct ano. Ono většinou se mi to hnedka to vlastně za pár minut, hodin nebo dnů prožiju. Ten otisk prostě prožiju na vlastní kůži a je to krásné. Takže vnímám, jak to, že jsem udělala tenhle ten krok, vymanit se z toho starého, jak mi přišel ten sen o tom, že se o mě zajímají ty světelné bytosti, jak mi to udělalo radost. Tak včera jsme měli nádhernou komunikaci s Jaruškou. Ještě mě tam vlastně šel strach, že co když prostě ta Jaruška mi tam bude házet nějaký její problémy a co jí nefunguje. Tak jsem ho překročila, protože jsem říkala, já nebudu poslouchat strach. A tak jsem začala s tou Jaruškou, když se ozvala, jsem spolu začala komunikovat. A bylo to tak krásný. A takovej užitek mi z toho přišel, protože mi poslala prostě nějaký tři nahrávky z festivalu Světla, kde byl Jirka Ledvinka. A poslala mi ještě včera večer mi poslala, to jsem zjistila až dneska ráno, právě ten online s Jirkou. Takže jak to ego, vlastně stačíme mu jenom říct ti pryč do mé reality, do toho prostoru lásky, kterým jsem, do té původní čisté tvorby stvořitele, která se jenom chce naplňovat blahem a světlem. Jdi pryč. A ukazuje se mi, včera se mi hodně ukazovalo, že to ego je o tom, abych něco vydržela. A on o tom hodně, Jirka, já jsem Jirku o tom slyšela prostě mluvit tolikrát. Prostě, že si jako řekneme, tak já to vydržím. A já jsem vůbec nevěděla, že jsem byla vlastně v tomhle tom vzorci ještě, tak já to vydržím. A teď jenom jako vnímám, když chodí ty nabídky z té chaotické mysli, ne,
že to jsou mé nabídky, ale z chaotické mysli, ne nabídky vlastně z té klidné mysli stvořitele, kde vpravdě jsme všichni. Všichni jsme vlastně tou světelnou bytostí v klidné mysli stvořitele, jenom ne všichni a vždy jsme tam pozorností, ale už se to mění, takže všichni jsme zachráněni, všichni jsme dokonalé světelné bytosti, ale ne všichni jsme tam pozorností a to je jedno. Buď se rozhodneme, že se tou pozorností k sobě vrátíme ještě v tomhle životě a budeme se zažívat jako světelná bytost, která se jenom projeví skrz to tělo, anebo ne. Ale ono je to vlastně jako jedno. Ale máme možnost se prostě rozhodnout, že budeme, že se necháme vést tím naším prostorem, tím naším nejvyšším já, jenom k tomu, co s námi opravdu rezonuje a zažívat prostě na úrovni této reality to nejvyšší, nejlepší, trochu vlastně zažívat se jako ta nekonečná bytost, světelná, láskyplná, milující, milovaná, všemocná, bez omezení. V tom nejlepším opravdu, co jde v téhle z té rovině bytí, v téhle z té iluzi. Proto se můžeme rozhodnout. A mně se to teďka hodně ukazuje, nemám vůbec chuť jít vlastně do jiných nižších vibrací. A hodně si uvědomuji starý vzorec, že jsem furt tomu bohu do toho chtěla fušovat. Pořád jsou tam tendence, aby věci byly jako jinak, jo? Že se třeba dívám na ten Wimbledon, nebo dívám, já spíš poslouchám rádio a u toho něco dělám. Televizi nemám, takže poslouchám rádio Wimbledon, a což mi umožňuje u toho prostě dělat něco jiného. Nebo sleduji výsledky, protože jsem začala vlastně před nějakou dobou sledovat toho Jannika Sinnera a tu jeho partnerku a vlastně to tenisové prostředí, co jsem nikdy neměla. Ale jenom proto, že když slyším ty tenisty mluvit v tak raném věku, stejně jako ti američtí křesťané, kteří se obracejí tou silou toho nitra, prostě úplně jako se narodí znova a žijou prostě z toho nitra a je to tak autentický, tak i ty tenisty já cítím tak, a ty tenistky cítím tak autentické a je to zase takový pohlazení, takže to teďka sleduju. A úplně tam jako cítím, že třeba když se dívám na to, jak hrajou, tak já jako vnímám, kdo vyhraje a kdo prohraje. A úplně tam cítím zase ten vzorec, který by to chtěl jako jinak, jo. A úplně vlastně cítím, jak té tvorbě do toho jako chci fušovat, že to takhle nemá být přece. Takže i z toho se vymaňuju, ale tak mi pomáhá vlastně to propojení, pořád ten kurz zázraků, který jsem si nedoposlouchala. Ještě jsem opravdu skončila jsem u těch prvních pár vět. Propojení se pro společnou věc a to vnímat toho vnitřního průvodce, toho ducha stvořitele, který mě vede k tomu, abych tvořila tak, jak tvoří stvořitel ve stejném, tom věčném principu. Tvorba je ta energie, která v komunikaci s ostatními, v důvěře, v harmonii mezi námi vzniká vlastně, vracíme se do toho klidu, bezpečí, radosti toho srdce, domů, do sebe, do toho prostoru, do posvátné komunikace s ostatními a v té důvěři vytváříme to světlo, které přináší to blaho, to radost, to nejlepší, to nejvyšší, to nejčistší, co k nám patří, co si zasloužíme. Takže včera ta komunikace s tou Jaruškou byla nádherná a potom vlastně ještě komunikace se Šárkou, která si řekla v tomhle tom období pro mě trošku složitým zase transformačním o olejíček, kde jsme se tak propojili prostě na té úrovni jenom toho ducha, na té úrovni té jednoty. Takže pro mě úplně zase jenom otisk toho rozdílu mezi tím, když se nechám vést hlavou, jak je to jako krutý, a když se nechám vést tím srdcem, tím prostorem,
tím světlem, jak je to blaho. A vlastně to, jak se projeví vlastně duch stvořitele, je, že on nám ukazuje ten kontrast mezi tím, když se nenecháme vést tím světlem, kdy se pozorností odejdeme od vlastně stvořitele a vlastně jsme na to sami a nemáme a nenecháme se vést tím světlem, to, co je přirozeně jsme, jak je to potom trýznivé, pro mě teda aspoň trýznivé, těžké, je to fakt depka, že duch opravdu vede tím, že ukazuje ten rozdíl, když jdeš tou hlavou, jdeš na sílu a je to na prd, prostě vůbec nic ti z toho nevzejde, prostě nemáš z toho vůbec nic. A když se rozhodneme nechat se vést tím světlem, jak tam je prostě opravdu to vše, protože to jsme a necháme se vést sebou, tou bytostí opravdovou. A ještě vlastně připravujeme výstavu s kamarádkou, klientkou Ivankou, se kterou jsme se setkali taky jednou tady na Jirkově v Praze a v informačním centru v Ústí. Budeme mít v září výstavu jejich maleb a mých omalovánek. A to je tak nádherná poznášející komunikace, zase je to propojení pro ten společný cíl. A já vlastně zažívám ty slova toho kurzu zázraků, toho úvodu úplně, že je to o tom se tady propojit pro ten společný cíl a na úrovni té jednoty toho ducha plynout v tom světle a nechtít nic vydržet. Prostě absolutně pustit vše a nechat se plynout do té harmonie, do toho světla, do té důvěry, do té posvátné komunikace a to, co z toho vlastně k nám přichází. Nechat se plynout, jak jsme si Šárkou si spolu zase zanotovali srandovně, do té nejvyšší, nejlepší verze sebe teď. Já si přeji setkávat se dnes se sebou jako tou nejvyšší, nejlepší verzí sebe, té opravdové bytosti světelné v téhle realitě fyzické. A když si to takhle vlastně řeknu, tak ono se to děje, ten prostor se o mě opravdu krásně stará, nejenom tou Jaruškou, nejenom tou Šárkou, nejenom tou Ivankou. Vlastně skrz ně já poznávám tu nejvyšší, nejčistší, nejlepší verzi sama sebe. A dokonce se mi stalo, a to je tak krásné, jak ten prostor pečuje, jak já sama, já, ta nejvyšší já, nekonečná, o sebe pečuji, že pořád jsem měla ještě takovou jako depku z toho, jak jsem se zase vykopla pozorností úplně mimo sebe. A dvakrát se mi stalo, a to se mi nikdy nestalo, mám tady sousedku, takovou paní, kterou jsem prostě přestala řešit, protože mi to úplně nesedělo, takže jsem vlastně získala ten odstup a nejdu jako, nemám tam, že by mi to šlo jako, jak to říct, ta komunikace teďka, mám tam ten odstup, takže jako zůstávám celistvá, nedotýká se mě to, její věci. A prostě kdykoliv, vlastně dvakrát se mi stalo, že jsem jenom v určitém okamžiku pomyslela, nechce se mi vůbec nic, nechci prostě, absolutně nemám chuť na nic, nechci se ani hnout prostě z místa a mám hlad, co budu dělat, protože ani nemám jako vůli, chuť si něco uvařit, natož třeba někam si dojít, něco nakoupit, tady kousíček. A v tu chvíli prostě, a dvakrát se mi to stalo, okamžitě vlastně v další vteřině, že ta paní na mě houkla tady přes plot. Veru, udělala jsem si koprovku s bramborem, mám toho moc. Já bych ti dala, pojď přijď si. Tak jdu. A předvčírem na večer, kdy jsem taky neměla vůbec nic, vlastně, a měla jsem takovou zase furt, jako pořád ještě v té nechuti cokoliv, tak na mě houkla a řekla, mám celou makrelu. Nechceš jí. Jako, a vlastně dala mi
Dala mi veliký balení tavaného sýru a makrelu. Spíš jako podle mě, nevím, jestli to myslela pro mě nebo pro psy, ale tohle se mi nikdy jako vlastně nestalo, jo. Od ní. Já neměla důvod mi dávat jídlo a je to tak kouzelný, jak vlastně, když spočineme v sobě a rozhodneme se pro to čistý, co k nám patří, a to, co k nám nepatří, odevzdáme, jak potom chodí ty odměny. Takže první noc jsem, potom co jsem si zablokovala sama, jsem měla ten nádherný sen, vlastně otisk. A okamžitě jsem ho začala žít s těma ostatníma sluznícíma bytostma. A na dnešek, vlastně druhou noc dnes, potom co jsem si sama zablokovala, jsem zase měla tak nádherný sen. Já jsem se z něho probudila. Úplně zase byla žena, týkalo se to vlastně partnera. Jak mi vlastně je s tím partnerem, který ke mně patří. Prostě jsem, byl to sen o tom, že jsem s tím partnerem a prožívám to blaho. Šla jsem se vyčurat tady před chatičkou, vrátila jsem se, nevím, jestli jsem si něco pustila, ale vlastně já jsem si ani nechtěla nic pustit na YouTube nebo na český televizi, co občas dělám, když prostě vlastně necítím se komfortně, tak nemůžu spát, tak si pouštím v noci něco, u toho usínám. A potom v tom snu, kdy já jsem zase, vlastně ten sen mi přines ten otisk, jaký to je s tím partnerem, který patří jenom ke mně, že patříme k sobě, tak já jsem ani si nemohla vlastně nic pustit, protože ty vibrace toho, co bych si pustila, vůbec nedosahovaly vlastně těch vibrací, které mi přišly v tom snu, to blaho. To blaho. Prostě z toho, že je, takhle to je a takhle je to, takhle to ke mně patří. A já vlastně v úvozovkách šmíruju toho Janíka Sinra s tou Anou Kalinskou a furt vlastně, když třeba na tom Wimbledonu udělají krátký video, jak teďka hraje Ana a Janík jí přišel podpořit do hlediště a naopak hraje Janík a Ana ho přijde, tak já tam furt jako, já je furt vlastně jako šmíruju a furt se u toho tak jako rozpouštím blahem, jak je to krásný, jak jim to funguje, jak jsou oba dva jako zamilovaný a jak se smějou, jak mají ten humor, to, co prostě úplně mi sedí. A pak mi vlastně přijde ten sen a já vím, že to je vlastně moje nejvyšší já, ten prostor kolem, který se o mě stará. A že mi ukazuje to hezké, to láhodné, to blažené, to, co mě tak sedí, po čem tak jsem vždycky toužila. A abych měla to srovnání s tím starým, protože opravdu většinu mýho života jsem se furt z toho pěkného vracela do toho prostě starého. Právě kvůli tomu, že jsem s někým chtěla být a že mi to ukazovalo, že mi ego prostě nakecávalo, že když někoho pustím, že zůstanu sama opuštěna. Takže to jsem i včera vlastně zpracovávala. Jsem si uvědomovala, že to ego kecá, po vzoru, jak to říká Jirka, že to ego kecá, že když mi tam dá, když se ho pustíš, budeš sama opuštěna. Tak jsem se vlastně včera řekla, a ne, takhle to vlastně není. To prostě ego kecá a tohle z toho já se můžu pustit. No, takže. Takže prostě tak.
tak jsem úplně taková blažená z toho, jaké odměny vlastně chodí, když uděláme to rozhodnutí konečně, teda u mě teda konečně, po těch letech. No a my jdeme teďka na procházku, je takový ticho, čisto, klid. A já se jdu jenom navnímávat, co vlastně moje tvorba pro mě dnes má. Kde se setkám s tou nejvyšší verzí sebe, u jaké prostě obyčejné činnosti, která mě vtáhne do sebe, do blaha. Do toho, že nemám čeho dosahovat, protože jsem dokonalostí. Jsem sama samotnou dokonalostí, všichni jsme dokonalostí samotnou. Není čeho už dosahovat, čeho vyššího. Jde jenom o to vlastně jít pozorností do té dokonalosti, kterou máme od Stvořitele. Tak, jak nás stvořil, jít pozorností do toho, jak nás stvořil. Naplňovat se tím světlem. Vlastně já vnímám, že život je o tom plnit si ta přání. Ne povinnosti, plnit si přání. A já sama za sebe cítím, že je to o tom mít teď ze sebe radost. Tak jak to říkáte, Janěk syne, není důležitý být tou, jako chtěl jsem, prostě vždycky to bylo přání být světovou jedničkou tenisovou, to je přání každého tenisty, ale důležitější je být prostě dobrým člověkem. A včera jsem viděla, jak se bavil po Australian Open s nějakým dítětem, klukem, velkým fanouškem a udělali spolu rozhovor a Janík mu tam radí a říká mu, když si najdeš k sobě ty nejlepší lidi, co existují a obklopíš se jimi, tak už máš vyhráno. A je krásný si navnímávat, jak ten Janík se opravdu ničeho nebojí, protože ví, má tu důvěru v sebe, že se o sebe vždycky může opřít. Že vlastně se nikdy nestane obětí situace. A to jsem viděla na různých rozhovorech, jo. A oni, jak jsou ty tenisti obletovaný. Já jsem úplně se teďka koukala na jedno natáčení. A focení a je to teda, jako já bych to nedala. Být takhle obklopená prostě filmovými štábami, fotografama a fanouškama. Je to obrovský bzukot. Mně by to příjemný nebylo. Ale tam bylo moc hezký vidět na tom Janíkovi, jak on to bere jako součást prostě sebe. A že to patří do jeho prostoru, do je vlastně jako, že je to součástí jeho nejvyššího já. A že tam má pořád vlastně jenom tu lásku. A takže si taky říkám, že přesně, to už jsem jednou vlastně měla otisk a takovej návrat zpátky k tomu, že já se sebe nebojím. Já sebe miluji. A chci být jenom v tom, co je pro mě harmonické. A teďka mám vlastně ještě jsem jako otálela. Mám jednu kamarádku, vlastně my se nestýkáme nějak, ale zase jsme se po letech sešli na setkání s Jirkou Hledvinkou a řekli jsme si, já jsem jí sem pozvala,
A když se teďka ozvala, tak já jsem zrovna měla takovou depku a pak jsem musela dohánět nějaký resty, že jsem se vůbec neozvala. A vlastně jsem tam měla zase jako nějaký zábrany k tomu se ozvat a domluvit se, že se uvidíme, že půjdeme na společnou procházku tady kolem. A já tam zase vlastně jenom vnímám ten vzorec, jakože čeho se bojíš, tak to není. A co tam jako vnímáš, dej si sama. Jo, nechtěj to po ní, aby ona něco měla. Dej si to sama. To mě hodně pomáhá, abych vlastně neposuzovala, abych se zbavila toho ega, který nejvíc mě vlastně ego vždycky dostalo na tom, že jsem začala, že mě to vykoplo z toho plynutí do toho splněného přání a začala jsem posuzovat, jaký jsou lidi, což je vlastně ve skutečnosti posuzování toho, kdo jsem já, ta boží bytost, posuzování té dokonalosti boží, což je úplný nesmysl. Takže si jenom zadám, ať se mi ukazuje, jak to je v pravdě, ať se podívám na to, jak je to očima ducha. A už to teďka jako vnímám, buď na sebe prostě laskavá a láskyplná a když něco necítíš, prostě nech to, ať to vyvstane prostě tak, jak to patří k tobě. A vůbec na sebe netlač. Já jsem slyšela Jirku, jak absolutně nejednat pod žádným tlakem, jenom si to prostě vždycky zopáknout. Žádný tlak, žádného tlaku, jenom vlastně z vnitřního impulzu. No a jdeme teďka na procházku a já jdu poslouchat online s Jirkou. Záznam online s Jirkou. A mám krásné plynutí ve své dokonalé, původní čisté tvorbě stvořitele, kterou jste. A opuštění prostě toho, že něco vydržet musím, to je úplný nesmysl. Jsme plynutím světla, tak plyňme krásně, v úplné svobodě, v úplné pohodě, v úplném bezpečí a jistotě.